Dobrý den, já bych vás chtěl taky přivítat a poděkuji za pozvání. Já bych chtěl mluvit dnes o inovacích a o digitalizaci a možná i trošku z jiného pohledu. Nejenom z pohledu obchodu, z pohledu marketingu, ale hlavně z pohledu toho, jak vlastně ty inovace dostávat do firem, jak je zavádět, jak učit lidi, jak s nimi pracovat. Já se zabývám propojováním technologií a biznesu, s tím, že nyní trávím nejvíce času s naším projektem DigiSkills, což je projekt, který je zaměřený právě na to, aby se lidé ve firmách naučili používat technologie, aby uměli inovovat procesy, aby uměli používat, aby vytěžovali všechny výhody z nich plynoucí. A vlastně v rámci té naší práce pracujeme s firmami od automotiv přes banky, pojišťovny a dá se říct, že vlastně všechny ty firmy dnes mají stejné výzvy, stejné problémy. To znamená spousta technologií, se kterými třeba i lidé neumí pracovat, spousta technologií, které je těžké zavádět, těžké realizovat. A to jsou výzvy, se kterými my pracujeme a doufám, že i ten dnešní den vám s těmi výzvami trošku pomůže. Jedna z věcí, kterou se já řídím a se kterou se snažím pracovat v životě, je odstraňování věcí, které mě štvou nebo které mě nebaví. A myslím si, že právě i to téma CRM, respektive to téma používání technologií, by k tomu taky mělo sloužit. Já se často setkávám s tím, že vlastně, když se zavádí nová technologie, tak je to poměrně dost práce. Je to věc nová a to nejhorší, co vlastně člověk může po lidech chtít, je dělat nové věci, protože člověk je zvyklý nějak pracovat a měnit ten svůj styl práce, měnit sám sebe je jedna z nejtěžších věcí. Ale každopádně, když je to udělané dobře, když to zjednodušuje lidem život, když jim to pomáhá, tak zkrátka je to daleko jednodušší. Já jsem na začátek chtěl ukázat nějaká data a myslím si, že to je docela zbytečný. My všichni víme, že svět je zaplaven technologiemi, my všichni víme, že všichni mají smartphony. Mimochodem, jestli chcete nějaká data, tak když si dáte do Google tady toto nebo Merry Makers Report, tak vždycky to vychází každý rok, je tam asi 350 slajdů tady těchto dat a grafů. Ale jedna z věcí, která mě zajímá víc, je toto. Taková pěkná tabulka, která ukazuje růst produktivity práce. A my se tady bavíme pořád na konferencích, na akcích o průmyslu 4.0, robotizaci, umělé inteligenci. Ale ve skutečnosti to, co zažíváme, je nejmenší růst produktivity za posledních 120 let. Někdo dokonce, existují studie, které to propojují s růstem smartphonů. Je tam je přímá korelace. A tady mi něco nehraje. Jak je možné, že v té dnešní době, kdy ty technologie jsou tak dostupné, ta produktivita roste tak pomalu? Další můj oblíbený slide je tento. Počet hráčů počítačových her. V roce 95 to bylo 100 milionů, v roce 2016 2,6 miliardy. Ale zajímavější je struktura počítačových hráčů. To už nejsou ti 13-letí kluci, kteří sedí u počítače, hrají hry a pijí kolu, ale průměrný věk je 35 let a tady to zelené číslo je věk 50+. A to ukazuje jednu věc. Když je technologie udělaná dobře, tak ji lidé používají. A je potřeba ty technologie zavádět, designovat, využívat právě tak, aby byly jako ta hra. To znamená, aby byly použitelné. Ten design, na který jsou lidé zvyklí ze soukromého života, je potřeba překlopit i do těch firemních aplikací. Protože na konci dne je to vždycky o té uživatelské zkušenosti. O ničem jiném. Proto je potřeba daleko více mluvit s lidmi, ptát se na jejich potřeby, zjišťovat je a snažit se je naplňovat. Jak jsem říkal, když se podíváme na média, a možná dneska to tady zazní hodněkrát, já jsem taky ďáblův advokát, umělá inteligence, robotizace, je to strašně hezký, ale potom, když jsme chtěli s jedním obchodním zástupcem pracovat na sdíleném dokumentu, tak nám přišla tato odpověď. Ano, je možné, ale je potřeba napsat sdělení, kde bude adresátem vedoucí toho útvaru, napíšeme tam zdůvodnění, toto interní sdělení musí podepsat ještě šéf toho šéfa a tu žádost dále posoudí tři další oddělení. Takže ta otázka je, jak se vlastně dostaneme od toho reálného stavu, který ve firmách je, právě k tomu cíli. My máme identifikováno asi 10 hlavních bariér,
které tomu brání. A my je rozdělujeme do tří kategorií. První je samozřejmě technologická, ale tam si myslím, že už je to víceméně vyřešeno. Dnes už ani v mnoha velkých firmách cloud není sprosté slovo. Dnes už vlastně ty technologie jsou tak dostupné, že s tím to můžou pomoci. Je to samozřejmě lidská, protože všichni jsou pořád busy. Neustále. Takže lidé nemají čas se podívat na to, jak pracují a naučit se pracovat jinak. A samozřejmě je to i neznalost managementu. Pokud já mám ve firmě management, který nerozumí technologiím, nerozumí těm změnám, tak je strašně těžké prosadit ty změny. Takže nejenom vzdělávání lidí, ale vzdělávání managementu, toto je hippo. Vždycky ten člověk, který má v té místnosti nejvyšší plat, jo, a ten má vždycky toho žolíka. A pokud ten tomu nerozumí, tak já můžu mít data, já můžu mít všechno podložené, ale zkrátka ten člověk rozhodne jinak. A v neposlední řadě jsou to digitální dovednosti. Toto je tabulka úrovně digitálních dovedností v Evropské unii. A v České republice je 54% lidí, kteří mají naprosto základní digitální dovednosti. To znamená, že vlastně neumějí skoro pracovat s počítačem. A my to vidíme. My máme v DigiSkills jako kopu programů na vzdělávání v IT, máme tam spoustu microlearningu a zjistili jsme, že vlastně ti lidé potřebují naučit základy. Nám píšou lidé, kolegyně z jedné banky napsala, že musí utíkat domů, aby nám poslala 20-megový soubor. Taková je realita. Proto my říkáme, že je potřeba být hot. To znamená rozvíjet lidské schopnosti, organizační, tu agilitu ve firmě a samozřejmě technologické. A jakmile máte, pracujete na rozvoji těchto tří vlastně pilířů, tak jste ready pro to, aby ta transformace proběhla. My pracujeme s frameworkem, který pomáhá firmám právě být ready na tu transformaci. Jmenuje se kreativně 1, 2, 3, 4. Ale ten pracuje právě s těmi čtyřmi prvky. To znamená vzdělávání, jak vzdělat lidi, aby něco používali, digitalizací, kdy se digitalizují určité procesy, ať už v salesu nebo kdekoliv jinde, s inovacemi, to znamená, že lidé se dívají na to, jak pracují a inovují to, a na konci s technologickou spoluprací. V té oblasti vzdělávání tam doporučuji tři věci. První věc je vzdělávat všechny zaměstnance, pokud jste třeba tady z obchodu, tak obchodníky k tomu, aby využívali technologie, které už mají k dispozici. Protože nejenom interní nástroje, které se neustále rozvíjejí, vyvíjejí, a my to vidíme, když děláme nějaký firmní workshop, tak tam někteří lidé ani nevědí, že mají nějaké interní nástroje. Ale samozřejmě jsou to i takové základní věci, jak hledat na Google, jak najít tu správnou osobu, jak s ní nasdílet něco, jak s ní pracovat na dálku. Pak je to ten management, který by měl vědět, jak stavět, realizovat digitální projekty, jak zavádět technologie. A samozřejmě na úrovni toho nejvyššího managementu je to spíš o tom, aby tomu nebránili. Aby na to dali budget. A ta edukace je strašně důležitá. Proto třeba nám funguje, že do těch firm zveme lidi zvenku, aby nás dělali zkušenosti. Proto vezmeme třeba ten management a jdeme s nimi do nějaké technologické firmy. Nebo dáme inovační snídaní, kde zkrátka pozveme více lidí z více firm, aby sdíleli zkušenosti. Nebo je zkrátka vzděláváme jinak. A to vzdělávání je naprosto zásadní. Ta druhá část je digitalizace. A já pak ukážu pár věcí, které třeba využíváme v rámci CRM a salesumy. Ale vlastně pokud já ve firmě nebudu ty věci znát, věci, které mě udělají produktivnějším, věci, které mě zjednoduší komunikaci se zákazníky, tak zkrátka nebudu využívat potenciál toho digitálního světa. Třetí je inovace a opět mluví se hodně o disruptivních inovacích a Uber a Airbnb a robotizace. Nejnovější McKinsey report na první stránce říká, že v roce 2045 bude 50% míst automatizováno. Ale to je pro firmy strašně jako těžko uchopitelný. Proto my doporučujeme se soustředit na ty inovace každýho dne. To znamená, nějak pracuji, jak bych mohl pracovat jinak, efektivněji. Schválně zeptám se, kdo z vás používá nějakou aplikaci, která mu analyzuje, jak tráví pracovní čas? 1, 2, 3, 4,
4. Já používám Rescue Time a to vám přesně řekne, kolik hodin jste trávili v e-mailech, kolik v prezentaci, kolik na dokumentech. A je strašně jako zajímavý se soustředit na ty věci, kde trávíte největší čas a ty pak inovovat. A taková jako jednoduchá věc vám může pomoct jako získat x hodin času týdně. A těch věcí je samozřejmě celá řada. A zase je dobré se v tom vzdělávat, je dobré to zkoušet, je dobré sdílet zkušenosti. Nechat lidi v týmu, ať se baví o tom, co využívají za aplikace, co jim pomáhá. Jednoduchá aktivita, luxusní výsledky. No a nakonec je to technologická spolupráce. To znamená být otevřený spolupráci a vlastně proaktivně chodit za těmi partnery. Proto jako určitě využijte ty věci, které tady vidíte, obejděte všechny ty stánky, pobavte se s nimi. Jo, to, že to třeba nevyužijete teď, neznamená, že to nevyužijete za 2 roky. Pozvěte si i třeba startupy do firmy. My děláme ve firmách takzvané startup days, to znamená, že pozveme startupy z nějaké oblasti, každý má 5-minutovou prezentaci, pozveme jich 10-15 a za 2 hodiny vlastně se v té firmě představí 10-15 startupů. Jo, můžou se pobavit s vašimi kolegy a vlastně zjistíte, jestli je tam potenciál pro spolupráci. Stejně tak s technologickými dodavateli a partnery. Tady tyto věci mají cenu zlata. To znamená i vlastně zjišťovat od lidí daleko více ty jejich potřeby a jak pracují s technologiemi. Já jsem byl v pondělí v jedné firmě, velká firma, všichni známe. Oni mi říkali, my nemáme CRM. Já říkám, ne, si děláte srandu? Ne, my nemáme CRM. My jsme měli CRM, navrhlo ho IT oddělení, dokonce ho celé zrealizovalo, ale skoro vůbec se u toho nebavilo s obchodem. Takže vlastně to je nepoužitelné, nikdo to nepoužívá a vlastně nemáme CRM. Takže bavit se nejenom s těmi obchodníky, to, co třeba funguje, je bavit se hodně s power usery. To znamená ten z obchodníků, který to používá hodně, využívá to, vytěžuje to a z toho pak třeba udělat metodiku pro ostatní. To nám funguje velice dobře. A samozřejmě bavit se se zákazníky. Co by jim zjednodušilo život? Jak by chtěli inovovat ten sales proces? My jsme teďka v rámci jedné spolupráce vlastně zjistili, že zákazníci chtějí využívat formu videohovoru s obchodníkem, ale je tam ta bariéra, že se toho bojí, že to vlastně neskoušeli. Takže se nastavilo to, že obchodník, když tam byl, tak vlastně nejenom, že řekl, že je možné se pobavit online formou videohovoru, ale zároveň to tomu člověkovi přímo na místě ukázal. Jednoduchá věc. Takže zkoumat potřeby a pracovat s tím. My využíváme spoustu věcí, samozřejmě nejenom z toho důvodu, že to je náš biznis, ale jako primárně se soustředíme na to, se jak využívat ty technologie, které už máme. Ví někdo, co to jsou za čísla? To asi nebavilo. To je čas, který ztrácíme tím, že neumíme využívat technologie. My na to máme několik studií. Toto je studie z jedné holandské univerzity, která říká, že lidé ztrácí až 500 hodin času ročně kvůli nedostatečnému využívání technologií. To je šílené číslo. I kdyby to byla polovina, ty to vynásobte počtem zaměstnanců vaší firmy. No, proto je důležité zkrátka podívat se na to, co využívám a jestli to využívám tak, jak mám. Hlasové diktování, klávesové zkratky, prediktivní zadávání textu. My se bavíme s obchodníky, podíváme se na jejich e-mail, podíváme se na odeslanou poštu. Oni posílají pořád ty stejné věci. Nikdo to nemá uložený v klávesové zkratce, aby udělal jednu zkratku a hned se tam napsal celý odstavec. A takových věcí je spousta. Když se to naskládá, tak samozřejmě tam je ta produktivita. Komunikace. Ať už používáte Slack nebo Teams nebo cokoliv jiného, my to využíváme hodně integrované se všemi dalšími službami. Takže například máme na webu live chat a když napíšete, tak vlastně se to otevře ve Slacku, kde jsme celá firma pořád. Takže někdo okamžitě ze Slacku může odpovědět. Nepotřebujeme další nástroj. Když přijde nová poptávka, zase skočí to hnedka do Slacku. To znamená nejenom, že to přijde někomu na e-mail, ale zkrátka dostane se to do té firemní komunikace. Takže integrovat co nejvíc služeb, aby zkrátka ti lidé nemuseli přepínat, aby to měli jako ideálně na jednom místě. Další věc je automatizace. Používáme nejenom takovou tu jednoduchou, jako je If This Then That, kde si kdokoliv nastaví jakoukoliv automatizaci. Když přijde nový lead, tak mi se rozsvítí chytrá žárovka na červeno. Nebo když jsem na dovolené, tak se mi ukládají příchozí hovory do
do tabulek. Jo? Jakoukoliv automatizaci, máte tam takzvané recepty, takže nebo aplety. Takže si vlastně každý třeba obchodní může nastavit to, jak potřebuje. A nepotřebujete k tomu IT. A pak samozřejmě taková ta pokročilá automatizace, to znamená robotic process automation, kde už se dají propojovat systémy, aniž by byly propojené technologicky. Můžeme se o tom pobavit, jestli vás to zajímá. Hodně pracujeme s automatizací domování schůzek. Toto je třeba jeden z mých oblíbených nástrojů youcanbook.me, kde když chce se mnou někdo schůzku, tak já řeknu OK, tak běž na philip.youcanbook.me a tam si zabukuj nějaký termín. A když tady někdo přijde, zabukuje si 9 hodin na call, tak to zkrátka jako zčervená nebo zmizí pro ostatní. Takže zase zjednodušuje to takový ten e-mailový ping-pong tam a zpátky. Jo, to je hodně oblíbený u obchodníků. V marketingu a salesu, my když jsme zaváděli CRM, my používáme HubSpot, ale když jsme zaváděli, tak jsme nejdřív používali Airtable. Airtable je něco jako Excel, říká se mu Excel na steroidech. To znamená, že je to vlastně taková databáze, kterou si můžete jako fantasticky přizpůsobit. A pro nás to byla jako nejlepší cesta, jak identifikovat, jak vlastně to CRM bychom měli mít nastavené. Tam existuje nejenom pohled tabulkový, ale i takzvaný Kanban, něco jak je Trello, to znamená přesouváte stavy. A zkrátka jako nejdřív, my jsme si dělali nějakou jenom lehkou analýzu, ale hlavně jsme si to designovali v nějakém flexibilním nástroji a pak jsme přesně věděli, jak to nastavit v tom větším CRMku. Pak je samozřejmě spousta technologií, které vám dokážou přinést lídy. My třeba využíváme Albacross, jsou tady v Česku lídy.cz, dá se to propojit třeba i s LinkedInem. To znamená, že nám každý den chodí, nebo týdně, seznam firem, kterých přijdou na naše internetové stránky, aniž by se tam registrovali. Podle IP adresy. Takže víme, nebo se to dá rozposlat obchodníkům, jaké firmy prostě mají asi teoreticky zájem o ty vaše produkty, pokud vám je zavolají. A dá se to dotáhnout až k tomu, že ten sales zautomatizujete. Toto je MixMax, který využíváme, který vlastně funguje tak, že když třeba jdeme na akci a tam dostaneme 30 leadů, nebo kolega přinese 30 leadů, tak jim napíše, že by bylo dobré se potkat. A když ten člověk třeba neodpoví do 3 dnů, tak se mu pošle druhý e-mail, taková menší připomínka. Jo, asi jste busy a tohle funguje neuvěřitelně. To znamená, že ono to sice vypadá, že píšu já, že se vám připomínám, ale dělá to ten automatizační stroj zatím. A to, co je fantastické, je, že vy to nemusíte používat, ale můžete se tím inspirovat. Jako vidíte to, co dneska ty technologie umí a můžete to pak implementovat do jakéhokoliv CRMka, který používáte, nebo do jakéhokoliv procesu. A nakonec sociální média, sociální sítě. Dneska vidíme, jak fantasticky funguje LinkedIn. Jak když obchodník je aktivní na LinkedInu, buduje si ten brand toho experta, tak vlastně, když někdo sleduje obchodníka, který píše zajímavé články, nebo píše, on stačí, aby sdílel, tak vlastně se stane v hlavě toho zákazníka tím expertem a samozřejmě, když ten zákazník něco potřebuje, tak ho kontaktuje. A zase, třeba v jedné firmě děláme to, že za pomocí této aplikace děláme content pro obchodníky a posíláme ho tam za ně. Takže oni nemusí nic dělat. Ale vlastně ten content se jim automaticky publikuje na LinkedInu, aby se budovala ta jejich značka osobní. A nakonec reporting a analytika. Mluví se tady hodně o big datech a já se vrátím na zem. Většina firm pořád používá Excel. A jako Excel je dobrý, ale ten první krok k těm big datům a využití je vlastně jako přerod z toho operativního reportingu do toho využívání dashboardu a nějaké datové analytiky. Není to o technologiích, už vůbec. Je to jenom o tom, jak ty technologie používáme. A proto je důležité inspirovat nejenom sebe, ale právě ten svůj tým, neustále ukazovat, co je všechno k dispozici, vzdělávat, aby používali ty nástroje, které už mají, aby je uměli používat, aby je uměli vylepšovat a nakonec sdílet ty zkušenosti, dát lidi dohromady a bavit se o tom, co pomáhá v práci, jakou aplikaci používáš. A to nemusí být jenom pracovní. Jo, někdy pomůže, prostě tady používám tuto navigaci, tady používám nástroj Glimpse, když jdu pozdě na schůzku, tak to pošle moji polohu. Zkrátka těch věcí je hodně a vy určitě máte ve firmách spoustu chytrých lidí, kteří ty technologie používají, takže to je jenom o to dát tu znalost dohromady. Takže já vám přeju, ať tady tu inspiraci načerpáte, ať vás to posune v těch aktivitách dál a ať si ten den užijete. Díky moc.
máte první šanci vyzkoušet si pokládání otázek přes slajdu, nebo můžete úplně oldschoolově zvednout ruku, doběhnout za vámi s mikrofonem, můžete se Filipa na cokoliv zeptat. Máte otázky? Žádné nevidím, tak já Filipa trošku nahlas doufám, že ta velká firma, která nemá... Tak já běžím. Doufám, že ta velká firma, která nemá CRMko, sedí tady s námi. A jestli ne, tak možná neznám. Tak tady máme dotaz. Nesedí. Dobrý den, Filip, moc děkujeme. Aspoň za mě, nevím jak ostatní. Inspirace spousta. Chci se jenom zeptat, vy chodíte do firem a vlastně jim pomáháte nastavovat ty procesy, jestli jsem to pochopila správně? No, v rámci těch inovačních aktivit ano. To, co my děláme, je, že jednak vlastně děláme ten consulting, o kterém mluvíte. To znamená, že díváme se, jak ta firma pracuje a vlastně ukazujeme, jak díky technologii a vlastně těm procesům pracovat jinak. A pak děláme hodně to vzdělávání. To znamená, když už se něco takového udělá, tak aby se to opravdu dostalo do toho používání, ať už to vzdělávání je to, že tam přijdeme, děláme workshopy, nebo to, že tam implementujeme nějaký e-learning. Tak jo, děkuji moc. Kdybyste měli další otázky, Filip tady s námi zůstává, můžete si ho odchytit.